Režisér Tomáš Mašín debitoval velmi výpravným dramatem Tři sezóny v pekle, které bylo nominováno na 11, 11 českých lvů, z toho tři proměnilo. Teď jste ho určitě zaznamenali v kinech s filmem Bratři o bratřích Mašínových a nejenom o nich. Tomáš Mašín je se mnou ve studiu, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Um, Chtěla jsem říct o bratrech Mašínech, ale i jejich rodině. Mohu říct i o vaší rodině? Zdrahám se to takhle formulovat. Já jsem jako širší přízeň. Můj prapradědeček František byl vlastně bratr jejich dědečka, ale v té rodině bylo 12 dětí, dvě záhy zemřely, jak si představíte, jako 10 sourozenců v jedné, jako v jedné linii a to je hodně dětí, takže pak se to větví, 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 takže jsem opravdu vzdálený příbuzný. Mě ze všech těch příprav, které byly na filmu, Úplně nejvíc asi zajímá vaše procházka s Josefem Mašínem. Vy jste prošli kusté trasy po východním Německu z Drážďan do Berlína, tedy s ohledem na jeho čas i věk jste částečně asi i projeli automobilem nebo vlakem, nevím, ale jaké to bylo? Kolik vás tam bylo? Kdo šel prostě se podívat tady na tyhle věci? No, Luci, ono to je. Já jsem se to s ním absolvoval třikrát. Jednou tu trasu opravdu celou, od Hory Svatý Kateřiny až do, do, Berlína. Ta poslední uh, cesta byla jakoby zkrácená, ale pozor na, na, Josefa. Jo. Josef je ve výborné kondici. Je to vtip... 92? Ano. Je to vtipný a velmi jako trefný, zábavný vypravěč. A uh, on jak vypráví, tak ještě u toho chodí a tu skupinu posluchačů vede a to jako je způsobem, že někteří ho z toho stíhali. Jako to třeba o dvě dekády, o tři dekády mladší. Někteří si museli sednout na paře a oddychnout si a tak. Zatímco Josef si nemusí nikam sedat a jede furt dál a říká, tak a teď já skončíme, sedneme do auta a jedeme dál. Takže ano, byly přejezdy, ale klobouk dolů před Josefovou energií. Je kdo, byl, kdo byl v té skupině? V té skupině byli potenciální donoři, o, lidi, kteří jsme se snažili namotivovat, aby nám pomohli dofinancovat film, protože dobovka je prostě ultra drahá a v českých podmínkách speciálně se financuje velice těžko. Takže, jestli to chcete slyšet, tak tam třeba mezi nimi byl i Mirek Topolánek, mm -hmm. a, který je jakoby fanoušek toho m, mašinovského příběhu, se dá říct. A byli tam i další, kteří jako čistě ze zájmu jako chtěli vidět o, toho legendárního Josefa Mašína, jestli to můžu takhle říct. Ne? Měl jste sebou Josefa Mašína herce? Já ja, no jo, to byl taky jeden z důvodů toho posledního setkání, protože já jsem chtěl oba herce jako seznámit jak s předobrazem nebo o, s postavou, jednou z postav, okolo, které se ten film točí nebo příběh točí. Takže ano, měl jsem tam Oscara Hesse, měl jsem tam Honzu Nerbala a představil jsem je Josefovi, takže to je Oscar bude tě hrát ve filmu Josefe. On se tak jako podíval na kluky, stále dvě vteřiny ticho to hodnotil a říkal, jo, myslím, že dobrý. <laughs> Vy jste v jedné věsnici dokonce navštívili rodinu, u které se schovávali na útěku. Tam vzniklo nějaké přátelství mezi Josefem Mašínem a tou rodinou, které on ze začátku s bratrem neúplně hezky vyhrožovali, že jo? Ano, no tak oni se schovávali u nich ve stodole, protože dlouho nejedli, tak jim tam trošku jako ukrádali zásoby. Po Německo je třeba si ujasnit, že to byla nesmírně jako chudá země. Takže i, nevím, švestkový kompot měl jakoby hodnotu nějaký božský many skoro. A oni tak ujídali ty švestičky a tam sebrali nějaký jablíčko a ty hospodáři se toho všimli. No a pak když... No, což je jako známá příhoda, nebo pro lidi, kteří znají ten mašinovský mýtus, je známá příhoda, že když se potřebovali jak si dosytit, tak jedli s prasatama pomeje v chlívě a tam je na, jak si načapala stará paní Grunertová, a oni teda museli něco dělat, protože se samozřejmě báli, že budou prozrazeni, takže tam vlítli do té světnice, drželi je v šachu, pak je částečně brali jako rukojmí, ale protože z mého pohledu mašinové, vrací mašinové nebo celá ta odbojová skupina nebyly žádní vrazy, takže vlastně vzniklo jisté přátelství, protože se navzájem chovali jako v jakýsi vzájemný úctě a ty Grunertovým naopak vlastně pomohli, Ukázali cestu k nejbližší stanici, respektive k nejbližším kolejím, trasu na Berlín, poradili, který vlak si najít, vlaky s bramborama, který jezdí přímo až do Berlína, což byla jakoby klíčová informace, protože by chytli jiný, tak by měli víc zastávek a tak dále. A vzniklo jistý přátelství a Josef Mašín potom je po, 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 po páru železní opony začal, nebo po páru berlínský zdě začal navštěvovat a vytvořili se velice hezký vztah, takže ten to malý dítě, který tam teda bylo jako držený jako rukojmí ten chlapec, ten Bjorn, Grunert do teďka mají velice hezký vztah. Hmm. Což jsem viděl. Jaké to bylo v tom lesíku u Valdova, když jste tam byli s Josefem Mašínem? Po, uh, jako pocitově, když to všechno víte... Tak první, co vás, jako, že ta autentický les, tam se to opravdu stalo, tak první, co jako lajka jako opravdu zarazí, režizera obzvlášť možná, protože mám nějakou představivost, že ten lesík je skutečně malý, že je řídký, že vás vůbec nenapadne, že by jako, jak je vůbec možný, že jen jako nedostali. Ano, vidíte tam ty díry po těch dělostřelských granátech z války, kde se kluci schovávali, tím pádem byli po tu rovní terénu, tím pádem ty střely je jako mohly minout, měli se tím pádem, jako kryli se zkrátka tím terénem. Ale říká si, to no prostě není možný, tak tady bylo přes tisíc jako policajtů, byl opravdu, to byla kru, kruhové obklíčení. Jako, co, jak je to vůbec možný? Ano, tak hrálo roli jako jejich houževnatost, hrálo roli to, že se prostě kluci nebáli, že prostě šli jako doslova hlavou proti zdi, ale nějakým způsobem intuitivně, částečně takticky využili toho, že se prostě nebáli střílet zpátky, tím pádem na druhé straně jako vznikla jistý, jistý dojem, domněnka, strach, že, že tam teda jako čelej ty o, policajti jakož silnějšímu a, a líp vyzbrojenému nepříteli. A samozřejmě psychologie je obrovský jako faktor, který hraje, jako dokáže zvrátit jako tu nevýhodu ve výhodu, ale říkáte si, jako to fakt to není možný. A je to ještě doplněný jako Pepikovým takovým laxním výkladem, který je lako, lako ne, laksním, pardon, lakonickým, lakonickým, kdy on jako to říká, no tak tady jsme jako leželi, teď ty psi oni na nás pustili, no, Milan tady ležel a ten pes on, skočil na zád chvíli se tady točil, ale my jsme asi strašně jako, jsme byli cítit tou přírodou, tak ten pes nás necítil, necítil ten lidský pách, no tak zase odběh, no. pak tady byl pes, ten to rovnou dostal od nějakých svých, jako ho střelili ty policajti, no, tak tady ležel mrtvej pes, no. Pak já jsem říkal, jako jsme říkali, Vašku nevy, nevylejzej, nevylejzej, no tak on vylez, tak to koupil. Tak, jako, takhle on vypráví, jako no. lakonicky. Hele, ale Tomáši, mně přijde, že tak teď vyprávíte už i vy. Jo. <laughs> a přemýšlím, jestli je to tím, že už vlastně jste to vyprávěl spoustakrát, nebo že už ten příběh máte prostě tak opracovaný a tak už vlastně uzavřený, protože premiéra byla 26. října, že už to s váma nic nedělá? – Ale nedělá, tak dělá. Jako, – já, já jsem unavený, já jsem rád, že je po premiéře, já jsem rád, že to pomalu končí, něco naopak začíná, jak jsme se bavili o vyslání do soutěže, o ceny akademie, ale mm, mám nastudováno samozřejmě ten příběh, jako jsem se snažil dát, jako dostat na plátno přes 10 let, a, takže ano, já jsem takový, dalo by se říct, mód, módní slovo, insider, ale současně jsem nad věcí, já jsem to nikdy jako neprožíval nějak jako emočně, jsem vlastně dost pragmatický typ, co se týče jako režie a nějaké stavby příběhu, ale současně mám rád tyhle ty jako historky, když někdo vypráví, jak rád si přebírám ten způsob vyjadřování těch postav. Pořád se bavíme o filmu Bratři. Včera byla premiéra v Olomouci. Premiéry většinou jak si následují debaty se tvůrci, s režiséry a tak dále. Máte ještě sílu debatovat, protože mašíni samozřejmě rozdělují společnost na dva tábory a ten jeden tábor je poměrně nesměřitelný. No, sílu debatovat mám, beru to i jako určitou povinnost, když se člověk rozhodne točit film s takovým, no, jako, jako, jak se tak, ten narrativ opakuje kontroverzním tématem. Z mého pohledu to kontroverzní není a, a rozhodně tam nevidím tu polarizaci. Pro mě to je silný příběh o neuvěřitelné rodině, se strašně, ale chtělo by s se. Říct, pl, no, ano, a plnotu, plnotučnýma figurama, které v tom příběhu vystupují. Takže ano, je to, no, občas se ty otázky, jak si tak cykly opakují, ale jsem připraven odpovědět na jakoukoliv. – A překvapuje vás na těch debatách něco, nebo unavuje vás na nich něco? – No, já myslím, že ty debaty, to je jako opravdu na dlouho, ale ty debaty, bych to shrnul, a reflektují nějakou, nějakou zvláštní českou mentalitu, já bych řekl jako poválečnou nebo postkomunistickou, kde se často setkávám s tím názorem, který jako relativizuje ten třetí odboj nebo odboj v 50. letech nebo ho srovnává s odbojem s chartisty, s dizidenty 70. a 80. leta, jako proč tenkrát museli jako přepadat policejní stanice a brát si zbraně, když by to šlo podobnou cestou jako dizidenti, že to srovnáváme nesrovnatelný dvě úplně jako, jako, tam opravdu brutální krvelačný režim a ten samý režim, který je ale už takzvaně normalizační a už bych to větvil, takže skončím. A Vlastně si myslím, že to je odraz nějaký jako naší mentality a vdivím se, že to jako lidem nějak jako nedochází, hmm. že ty srovnávají jabky s ruškama, je to smutný. No já pokud vím, tak byste měl natáčet i knížku Peníze od Hitlera Radky Denemarkové, ve které je taky skrytá kontroverze odsunu sudeckých Němců, teď bratři Mašínové. Máte pocit, že ještě pořád prcháme před nějakou svojí minulostí a schopností sebereflexe, dějin, nebo že už jsme se zlepšili? Nevím, to netroufnu si to nějak jako paušalizovat nebo schrnout, ale myslím, si, co vím, určitě, že s tím sálem máme problém a že, že jak si konfrontace s někým, kdo vystupuje jako svrchovaně, s jasným názorem, chcete-li z, z mý perspektivy statečně, odvážně vystoupí proti zlu, tak máme jakoby tendenci jako Češi to relativizovat. No, ale ono možná, jak, jako museli tohle dělat a nešlo by to jinak, a proč vlastně, a co ty ženský v rodině, oni trpěli kvůli těm klukům, no ne, to jako, oni nejsou příčina, oni jsou důsledek. Jo. A já to jsem nedávno jsem někomu říkal, dobře, tak vy se furt bavíte, jestli hrdinové nebo, já už to druhý slovo ne, schválně neříkám, tak si to otočte, byli komunisti hrdinové nebo, a tam to se nebojím říct v Zdena Mašínová dostala od prezidenta Petra Pavla řád Tomáše Garika Masarika, že je v Olomouci, takže předpokládám, že jste se včera viděli. Jo, viděli, viděli jsme, ano. Byla v kině? Byla v kyně, byla, bylo to dojemné, já jsem to uvedl krátce, že to je to silný moment, protože jako skutečná Nenda, která to, kterou za chvíli uvidíte na plátně, tak sedí jako mezi vámi a poprvé ten film uvidí, takže jsem samozřejmě na pětej a jako bylo to hezký a byla tam i celá šerší rodina, mimochodem třeba vnučka Ctibora Nováka, no tak hezký to bylo. Vy jste se setkával se Zdenou asi víc než s Josefem, který žije v Americe, ale říkám si, nezaznamenával jste to nějak, jste režisér, taková setkání, já bych třeba chtěla mít natočenou procházku s Josefem Mašínem po lese nebo sezení prostě někde doma se Zdenou Mašínou. Nechtěla bych to zapomenout. Z toho existuje pár jako klipů, ale myslím si, že Josef tu cestu speciálně jako východní Německo absolvoval už tolikrát, byla tolikrát natočena, že jsem nechtěl mu jako, brát prostor. Hmm. To je jedna věc. Druhá věc je, že když jsem tam byl poprvé s ním, tak jsem se ptal na detaily, v tu chvíli vás jako nějaké natáčení odvádí, já bych se jako nekoncentroval plně. A pak ty další cesty, už to člověk vypadá, že to je takový, jako, jo, tak si to natočím, abych, ano, můž, mů, chtěl, jako, můžete to mít zaznamenaný pro soukromý archiv, ale je teda tendence to vždycky někam jako posnout, takzvaně ukázat se, nevím, mě v tu chvíli já mám jako v tu chvíli fokus na tu postavu, chci se dozvědět věci, které se chci dozvědět, to se týká i ty tý zdeny a přijde mi, že je to jistý takový i nějaký jakoby intimní, uh, intimní situace, že režisér má tou postavu, kterou se hodlá jako stvárnit, jakkoliv to vždycky jako ten režisér bude interpretovat. To není, není možné, aby to byla ta samá postava. Intimní situace je to, protože se ptáte spíš než na fakta, na emoce? Ano, já jsem se vždycky ptal jenom na, co jste dělali, když jste, já nevím, jaký byly v neděli v obědy u mašínu, a, a jak se segra, jestli se segra hádala s bráchou, kterýho bráchu, jako, který byl blíž, ne který ho měl ráči, ale který byl blíž, co dělali, proč jí byl blíž, jako, co se stalo, když prostě, nevím, Pepík přišel pozdě domů, protože je známo, že on byl celkem jako, zapravě vynikající tanečník a za druhý byl docela na holky. Takže co se stalo, když Josef přišel, jako třeba pozdě domů, je máma jako vyváděla, to tak někdy bývá, kde zbyla, no, a jak se vůbec k sobě chovali. Takže tyhle ty detaily pro mě byly hrozně důležité pro nějakým způsobem jakoby interpretace těch postav, ale jenom, režisér má strašně omezenou plochu, je, máte dvě hodiny, to prostě není možné jako dostat tam všechno, ale ty, ty detaily mě nějak jako dělat takový emoční složku těch figur, Nakonec to potřebujete ve filmu nejvíc. jako Jedete na zkratku, potřebujete emoci. No a, a pomůže to vám, jako režisérovi, anebo to pomůže tomu scénáristovi, který ty figury prostě napíše a je to jasné. Anebo vy potom se s těmi jednotlivými herci fakt do detailu bavíte a celou tu atmosféru jim vlastně tak, jak jste ji získal od zdeny Mašínové, jim překlápíte. Pomůže to všem, scenáristovi proto, když se jako baví s tím s tou jasnou, jako s tou konkrétní figurou, kterou pak má psát, tak už samozřejmě ví, že ji bude interpretovat, bude jako je nucený do nějaký zkratky, ale pomůže mu to nasát trošku tu náladu. Režisérovi to pomáhá obrovsky v tom, že režisér pak nakonec, který jako to, co vy vidíte ve filmu, tak je interpretace režiséra jako inscenace té postavy, pohyb v rámci uh, scény, detaily, gesta, pohledy, jestli tady má být větší pauza, dcera má být víc drzá, mín drzá. hrajete si i ze slovíčkama, často prostě pak upravíte třeba jedno dvě slova, jednu větu jako v rámci toho dialogu, protože vám to přijde přesnější, protože teď se vám to zmotňuje před, před, očima v rámci teda zkoušení té scény a potom, a já na to hrozně kladu důraz, zkouším s hercem rád, a mám hrozně rád, když oni přinesou jako kr intuici do té postavy něco svýho. Protože líp se jim to hraje a lidi tomu pak víc věří, je to vidět na plátně. S režisérem Tomášem Mašínem se vracím ještě k filmu Bratři o bratrech a mašínech. Epický akční projekt a vy jste na něj měli 37 natáčecích dní. A ještě, pokud jsem dobře četla, tak okolo 70 lokací. To v podstatě znamená, že jste jeden den natáčeli minimálně na dvou lokacích. To je šílené. Ano, to, ano, my byli jsme třeba jeden den na jedné, ale pak to znamenalo, že další den jste třeba na čtyřech. že ano, no, vemte si to, že třeba jste v lese, tak tam samozřejmě máte jako čtyři lokace, čtyři různé směry, ale stejně se musíte jako z bodu A do bodu B přemístit, to stojí nějaký cený minuty, a abych to zase jako zkrátil, to znamená, že 37 natáčecích dní, 70 lokací, a byste si to uměli vážně poslouchat, že představit, to s v neustálém poklusu, stresu, neustále vám hlava jede, co máte stihnout, co jste nestihli, jak to nahradíte, kombinujete, vymýšlíte strategie a je to opravdu náročný. Má se režisérským poradit v nějakou takovouhle chvíli? Uh, – S asistentem režie, uh -huh. to je taková pravá ruka. Pokud... – Co uděláme, když to ano, nestihneme, ano, nebo ano, prostě a Ano, tak dále. Přes, přesně tak. Ale v mnoha případech se jako stane, ano, padne světlo a vy potřebujete kontinuitu, víte, že už to nemůžete, na tu lokaci se nevracíte. Ale musíte informaci ze scénáře vyprávět, aby divák se nestratil. Takže ji často režisér jako přepíše jinam a musí to ale nějak kombinovat, musí to mít nějakou logiku. Takže je to adrenalin, to mám rád, a je to týmová práce, to miluju, ale ten stres opravdu jako není nic, co bych si jako ordinoval pravidelně. No, no a ta uh, hromadná scéna v tom lese. Já se jenom říkám, jak se ten režisér cítí, když má prostě, já nevím, kolik komparzistů v lese, má to prostě všechno vlastně poměrně jako náročné. A jak říká uh, známý český film a až takhle má vnu. Jo. Tak se to jako stane. A já bych měla hroznou trému, že se něco prostě pokazí trému nemám. Já jsem v tomhle úplný voják. Já se připravím, já mám plánky, já mám půdorys, já mám opravdu pohyby jednotek v rámci toho té lokace. Takže taková malá válka, prostě je, je, mašinová. Je to mašinová malá válka a s tím se známím kameramana, asistenta režie, produkci a to je opravdu jako přesně a, jako dopředu jako promyšlený a, a ty jednotlivý, jako řekněme čety nebo menší jednotky se přemysťují už potom autonomně, protože vědí, máte vysílačky a to takhle opravdu jede, jako je to takový, jako jsou to takové jako malé vojenské manévry. A samozřejmě natočit jako scénu Waldova za dva natáčecí dny uh, s počtem komparzistů, s tím přemysťováním. Uh, byli tam, my jsme tam museli převlíkat kostým uh, kostýmy ku, ku komparzistů, protože jsme potřebovali jako, buď dojem, že jako, víc. Jo? Takže prostě něco musíte jako nahradit, nějaký zbraně, tohle přemysl z si si přesednou, uh, jdou jako lesem, ale v tu chvíli se převlíčou plá, pláštěnky, aby nebylo tak nápadný, že to je furt ten samý komparzista. Lidi si to nevšimnou. Na to já dávám pozor. Ale je to, jak říkám, je to adrenalin, ale přál bych si někdy jako podmínky trošku jak si pohodlnější, nebo ne, ne pohodlnější, to je blbý slovo, podmínky, řekněme, a volnější, tak, aby se mohl někdy udělat třeba záběr, jak bych si opravdu přál, promyšlený, protože často vás to nutí ke kompromisu. Mm -hmm. um... – No, vraťme se do roku 2013, do první klapky filmu o mašínech chyběly dva měsíce. Hmm. Byl odvolán ředitel nový, který vám do rozpočtu slíbil asi 16, 16 milionů korun, jasně. No a vy jste měl postavený štát, měl jste lokace, měl jste herce z Česka, z Dánska, z Litvy a tak dále a tak dále, všechno se zhroutilo. – potom, když se podívám na genezi toho projektu, covid, odstoupení koproducenta, výpadek grantu, prostě inflace a tak dále. Proč vám na těch mašinech tak záleželo? To první, o čem se, co jste vlastně zmínil jako první, těch 16 milionů a odstoupení jako producenta a tak dále, tak to byla jiná produkce a byl to vlastně jiný scénář. A, potom to teda jste celý, to mohu zdát, ale taky. celý to sklapula knížka, a no nevzdal jsem to, protože mi přišlo, vždycky jsem ten příběh jako vnímal jako bytostně filmový, dramatický. Myslím si, že my třetímu odboji a vůbec, jako 50. let jsou ve český kinematografii dost jako dietně zpracována, tak jsem měl za to, že jako ten, ten brutální, ten krvalečný komunismus je potřeba, jako ukázat, ale není to, já jsem ne, nepřemýšlím v nějaký didaktické rovině. Já opravdu přemýšlím jako, jako režisér, který miluje, nevím, dramatický příběhy. Mám jako silnou jako uh, afinitu, by se dalo říct, jako k příběhům, kde je ten mravenec proti slonovi, kde prostě je jedinec proti nějaký státní velký uh, uh, moci nebo a, ma to mě vždycky zajímalo, protože já s těma postavám hrozně rezonuju, jako fandím. jim. Takže jsem si říkal, no tak oni, kluci to nevzdali a to se s nimi ani v nejmenším nesrovnávám. A ta rodina to nevzdala, jako tak já přeci jako nesložím tady zbraně ne, a jako, ne, ne, nepodlehnu nějakému jako nevím, nějakým útlumu, jo, nebo nějaký rezignaci. Prostě tak jsem říkal, OK, tak najdu jinou produkci, jiného producenta, jiného scénárista a zkusím to znovu. Hm. Vy jste uh, si pomohli potom s posledním 1,5 milionem korun prostřednictvím crowdfundingu. Když vám dám 100 tisíc na film, zahraju si jednu z rolí? Sám něco menšího. Jo, já, já bych vás, vás do nějaký jako třeba sekretářka štazy, ale musela by se trošku dopsat. Vy že... <tějí> <Ufardu, já jsem tějí> Byste se hodila, úplně vidím, a to slušelo, ta uniforma. A dopsali bychom já bych dvě, bych nechtěla tři, nic říkat, dvě tři tři větičky, ale vy si ne, asi německy neumíte, můjte? Špatně. špatně. tak bychom vás potom předobovali jako německou herečkou. Ale jako, vy jste fotogenická, takže by vám to jako seklo. Ale ano, byly, byla možnost si vlastně za, jako zaplatit nějakou mini roličku, a, opravdu mini roličku, zdůraznuju a, ve filmu, protože jako, lidi vás podporují, vy si toho nesmírně vážíte, ale upřímně někdy to je něco za něco, musíte něco nabídnout zpátky. Je pravda, že bratři pojedou také do Los Angeles na premiéru? Jste připraven na všechny ty formality? Nejsem, já nevím, já to neznám. Řekl vám ne. někdo, co vás čeká? No my se to tak jako zjišťujeme od kolegů, kteří už to absolvovali a je to zodpovědnost. No, já se na druhou stranu těším, protože to je jako něco neznámého, tak já jsem docela zvědavá povaha, tak jako reži, správný režisér jako budu nasávat. A současně to beru jako závazek, když už nás tam vyslali do do, do té soutěže, jakkoliv si myslím, že nemáme úplně jako velký šance, tak ale je to nějaký pozitivní lobbying pro ten film. Jste reprezentant České republiky. Tak, přesně takže. tak, takhle to beru. A takže spolu s plnou zodpovědností s producentem připravujeme. A je potřeba říct, že to je i velká, nebo ne ta největší nálož vlastně na producenta, na Petra Bílka, ono to není úplně levná záležitost si dopředu objednat ty projekce, že to máte 10, 11, 12 tisíc dolarů za jednu projekci s routem a tak, že potřebujete samozřejmě ještě tam ty lidi dostat, takže máte nějaký pozvánky. To já ne, vůbec tak. nevím, že se děje. No, to se děje. Já jsem si myslela, že přijedete do Ameriky, vezmete si drhá kvádra, posadí vás do limuzíny a vy se dostanete do toho Men's Chinese Theater, nebo nevím, kde se to teď dělá, a tam se to ne, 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 to my, my, aby jsme se dostali do té užší soutěže, což je jakoby 15 vybraných, z těch 15 se pak vy, vy, vybírají opravdu ty, těch pět nominantů a na cenách, které, tak musíte jako tam přijet a vůbec ten film někomu ukázat. Jsme samozřejmě pro američany stále jako z východní Evropy, takže o to více musíte snažit, aby vůbec jako někdo na tu projekci bude přišel, nebo aby o ten film vůbec projevil zájem, mu to nějak jako nenásilně podsunout je to jako tady a možná tam ještě víc. Jako, Takže filmový lobbying v podstatě. Ano, filmový lobbying. a akademici nemají čas, jako těch filmů je spousta, teď jako co nějaký bratři, Ježíš Vodku, Československo. No, to říkají vždycky Československo, mi říká, ne, to už je Česká republika, no to je jedno. Každopádně musíte udělat pozitivní lobbying a ten stojí velký peníze. A to už máte za sebou. No to nemáme, to tam my teprve jako by jsme měli jet a ten lobbying dělat. Producent samozřejmě zařizuje kontakty, pak je potřeba nějaké ubytování, je potřeba si domluvit jako hmm, celý jako ten těch schůzek, k tomu ale potřebujete někoho už na místě, to znamená už jako začnete si předem jako platit, ty lidi nedělají to nějakou filantropii, takže si předem platíte někoho, kdo vám takzvaně umetá cestičku mm -hmm. pro tyhle takzvané ty schůzky, projekce a pro další jednání o tom filmu. Skvělý, jak říkám, je to skvělý piano ten film, je to dobrý, protože reprezentuju svoji vlast, ale je to stres na druhou stranu a zodpovědnost. Takže v Los Angeles v listopadu? Ko Druhá půlka listopadu 25. Pro, myslím, že nevím, ne, 21. prosince se vyhlašuje takzvaná to uší kolo, takže tam přijedou dva kluci z té České republiky a budou se snažit jako fida, prodat film Bratři a uvidíme, no, držte nám palce. <sík> – <sík> Já myslím, že umíte být milí. Já jsem v nějakém hodně starém rozhovoru přečetla, že vy říkáte, že jste často třikrát víc šťastný než ostatní. – Ano. To znamená, máte asi nějakou šťastnou povahu, takový ten gen té te radosti, který vás pohání někde? No, u mě to je tak jako, uh, jsou to dva, jako dva póly. Na, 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 a... Já jsem se chtěla zeptat právě na ten druhý, že kdo umí být třikrát víc šťastný, tak taky umí to druhé. Že? No, my, my jsme se o tom vlastně bavili a jako často, nebo často, docela často, se mi stává, že si uvědomím, tak jako uvědomím takový momentum, že mě vlastně proběhne jako mráz po zádech úplně, že si jako, jako uvědomím teď ten zlomek vteřiny, jako že žiju, že tady jsem, že mi je dobře. A mám povahu, že v tu chvíli se cítím tak absolutně šťastný, jako bych se vznášel. Netrvá to dlouho. Jo. Pak jsou momenty, kdy mám jako skleslost, únavu, jistou jako skepsy, kam se celý ten svět zřítí a uh, nedělá mi to radost. Ale ty, tyhle ty momenty, často se mi to děje v, pří, v přírodě, často se to samozřejmě děje, když máte jako hezký vztah, s dětma se mi to stávalo a někdy se mi to děje u práci, při práci. Tohle to, že jsem třikrát šťastný, že tu práci dělám. Ten momentum. Ano. A, a kde, bylo, kde bylo největší momentum na mašinech? Jej, to je otázka, to bych se musel nějak jako za, zamyslet. Já měl jako. O, o, vím, že pamatu si jednu z třeba scénu, kdy ve, ve filmu je. Kdo diváci co viděli, tak si ji vybavěj. Je to scéna, široký záběr, noční les, jsou tam ty kupky toho, toho, toho zmrzlého klestí, je tam ta poprašek sněhu, vlastně taková jako pustiná, jako nevlídná, nehostiná, ticho noční, a do toho je najednou odkud si za horizontem vystřelená světlice. Je to v části, kdy už ty opáci, ty policajti po nich jdou. A má to takový, jako ten záběr poměr dlouhý, ta světlice, to se dovete představit, to má takový efekt, ona ten les jako na chvíli jako rozsvítí a pak to, to, světlo ubývá, jak se to světlo světlice ztrácí. Je tam ten výstřel, což samo o sobě je dost takový agresivní zvuk, který ale doznívá, jako by nese se to echo se nese tím lesem. A když jsme tohle točili, tak já jsem tam stál za kamerou a říkal jsem si, to je jako skoro, jako by jsem byl tenkrát jako v tom lese s nima, že to byl takový jako silný moment a je vlastně strašně abstraktní. Ale to si pamatuju doteď, že, mě to, že se mě to nějak jako dotklo. Uh, jinak uh, asi šťastný jsem byl, když jsme skončili. <laughs> <Ura>. <laughs> Hodně, třikrát šťastný, možná <laughs> čtyřikrát, že ta únava ze, ze mě trošku spadne. Hmm. Víte už, co bude dál? Myslíte s filmem? Mm. Nebo s mašínem? Ne, s mašíny ne, teď bych S tímhle mašínem. Jo, s tímhle mašínem. No, s tímhle mašínem, režisérem, co tady teď se mnou sedí. Myslím umělecky nebo profesně, jestli už máte nějaký náměta nebo fakt potřebujete udělat tohle a pak třeba ještě odpočívat. Ne, režisér musí být jako dvě, dva, tři kroky napřed, jako přemýšlet, nebo dva, tři roky vlastně v těch projektech. Takže já mám nějaký rozpracované projekty, snažím se, mám jako dopsanou s Benem Tučkem, jsme napsali pohádku, tak se jako snažíme ji prodat, ale v Čechách to je, že pohádka to bude drahý. A <laughs> Co potom, píšete s Jindrou Šídlem? A s Jindrou Šídlem že píšeme a, a s Benem taky tučkem, takový jako trojice autorů, seriál, který má pracovní název Parlament, je z prostředí české politiky, ale není to Tonda Dablaník, není to jako, tak, takový jako žánrově sarkastický tvar. je to vlastně tak jako dramedy, má to průběžný linky vývoj těch postav a zatím jako Česká televize o to má zájem, takže já bych se hrozně těšil tohle točit, protože to je, je to způsobem unikátní. Český politický prostředí jako nabízí bezpočtu, jako, jako stovky, jako úplně bizarních jako situací, scének, takže jako se na to těším. Teď nám roste dobrá konkurence i na Slovensku, no, je, tak mimo. Mohu... Ano, ano, ale je to, o, snažíme se to nahlížet jako ze všech perspektiv. Není to jako nějaká, jako, že se vysmíváme takzvaně jako jednomu jedinci nebo nějaký straně, že jako ne, ne, není tam komentář u toho, jako náš. Je tam jenom děj. Je tam jenom děj a ono, ta česká politika si to jako sama si to vytvoří, ty situace. Režisér Tomáš Mašín, dneska můj host, děkuji za návštěvu, za upřímnost a držím palce na Oscarech. Ať se vám daří. No, děkuji. Lucie, výborná Hezký od den. mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.